Takže dobrý den, dovolte mi, abych vás pozval na netradiční, velice zajímavou výstavu Není tma jako tma. Jedná se o interaktivní výstavu, která ve mně vzbudila velký zájem. Ten zájem pramení z toho, že vede člověka k určitému prožitku. Prožitku lidí, kteří ztratili zrak nebo se bez zraku narodili. Prožitku lidí, kteří vnímají svět trošičku jinak než my, kteří zrak máme. Já si uvědomuju, že prožitek je tím nejcennějším, co v životě máme, a proto si vážím takovýchto výstav, které vedou k empatii, k cítění s druhými lidmi, k lidmi, kteří neměli to štěstí a nemohou vše vnímat tak, jako my, kteří zrak máme. Proto si myslím, že takovéto výstavy jsou velmi cenné, neboť neukazují člověku jenom danou situaci, daný problém, ale nechávají člověka ten daný problém prožít. A jak říká Konfucius, co si prožijeme, to vnímáme jiným způsobem, dá se říct, tomu rozumíme. A proto tyto výstavy jsou velice cenné, protože nějakým způsobem přitahují nás k problematice a postoj, který ty problematice máme, na podkladě zhlédnutí takové výstavy jednoznačně změníme. Proto doporučuji zhlédnutí této výstavy, neboť sám na sobě jsem poznal, jak změnila můj pohled na danou problematiku mých spoluobčanů.